Já nemám prachy na zbraně, hoši. To já taky to ne. máš blbý. Ne, já nejsem Tomáš blbý, protože ten tady se mnou nebydlí a žádnýho neznám takovýho. Tak. Uhni, překážíš mi. Někdo jde v náboje, že jo? Down. Nevědět. Já nepochopím. Já mám jeden flash, tak snad to bude stačit. No, nebude. No, ono nejlepší asi stejně granát, když někoho než tak ono ti to pomůže zabijem. A zem. No dík, no. Tak nic. Tak slez, no. Koně tady maj. No, já mám KD raty, jako který jsem nikdy neměl. Raškej. Kryťo, raš ty. Rašuj ty cihly. Mě zatrpí do koulí. Nevět za koule. Počkej. Masare, bude dole. Dole, tady. A na levo od tebe. Ne, dole. Nilu, za tebou, levo, hrobně. Nice! Vidíš, jak umím navigovat úplně přesně. Ty vole, to je debil ten. Co hez? Kunda. Kunda sem, Kunda tam. Tam se podívej. Schwantenberg. Hej, jdou mi. Na poslední kulku dostal, fraje. Nemusím mu ze zadu, ale musím otočit. Jo, hej, je tady, napravo, za... AK dává celých 6 damage. AK, když mi to láká, a zbytek zbraní 0,1. No, asi tak nějak. No, ještě brakovnice zase. Co? Teď jsem ti vysypal do palice, vole. Ty, nebo co? Jeden kill, no. Ještě záda. Jsou na schodech, tři asi nebudu. Ale ne, napravo. Běž, raš. Aha, tak to byl. Počkej si, zales, tak tě nevidět. A teď bude střílet, tam je. Pěkně. To jsi mě jako neviděl. Na nádobí, tak a budu házet flash. Mě nezachránil čurák, já ho taky nezachránil. Ty vole, z brokovnici, jo. No přece nejlepší zbraně. Ty největší tři dementi jsou vedle sebe. Ser, vole, Petko a formička. Ale formička to máme. Ale formička a nic. Aaaa. A se nejvíc to. No prděle! Ty debile! Jenom, že bys o mě. Jo, ty. Jo. Ty tam, je tam. Co? Zabil jsem ohně. Cíli, ale. Já můj marmé. Fuj. Fuj, tady byl. Já pro mě. Dropnu mi někdo, je to? Jo, já ti dropnu, ne. Jsou Petka tady. Tak šíle. Super. Skoč mi na salám. Skoč mi na dyko. Já salám ty, saláme. Ty vej, kde jsou? Fuj, tebe se stavek. A já ji nemám. Zase s tou bombou jenom. Jdeš tady za smrtvo. Kuzone, ty uklízečky ani nestíhaj jako. No je tam. Vím o něm. Balkon. Jde na balkoně, jo? Aha, já mu tam flash, hodím flash. Au. Na balkoně. No, to se ti to povedlo teda. No, tak to já bylo. Já jsem nejlepší tým. To bylo fajné.
Petko je nejlepší. Já to chci. A to se ti zapovedlo, teda. No tak to bylo. Já jsem nejlepší s tím. To bylo fajné. Petko je nejlepší. Co rozchodíš, ježiš? Ne, si nerozchodíš. Noha na hadry, ty. No to Váňa, no to bylo zprostý, kluci. A bylo to. Oh, jí, to bylo. Uváčka, uváčka. Co to? Pokote. Ale. Jí v pohodě, vole. Ty buzerante se svoje odstřelovací puškou. Tak mě, vole, nevolej. No já koukal dopředu a ne doprava. Máš 3 sekundy na pojistnutí za 4. To nestíhám. Vole hovno. Lepš, já tam dostali hovno. Tak já tam taky hodím. Jo. Vacha, pleš. Jsem byl já hovno. Hej, uhni. Dobrý. Ne, zároveň, na pravý straně. Petko, ečkem, plentuj. Já mám bombu vlastně. Já jí dám tady tu, zbraně se má i bránit. Jo, darujte zbraně. Se má i bránit. Mohli bysme taky zasmoukovat tu bombu, ne? Aby nevěděli. Tak jo. No, oh, oh. Já umřu taky. Konečně hráč, který ho dokážu zapít. Já koupím 4 granáty! Flatbank! Ještě by měl být jeden. Já tam taky hodím. Letěl. Je tam! A to! Tady. Já promiň! Jsou na banánu, baba. Banán? Kde je banán? Vacha, házu. Dal bych si. Tam, kde bliká bomba. Jo. Pojď. Kde je? Za tebou. No. Vidíš, za tebou. Dělej běž pro tu C4-ku. Ser na něj! Hele hoši, teď mám C4 já. Takže, vybavení, tohle. Hoďte mi někdo zbraň. Nemám. Hoďte. Nemám. Co máš? Mám bolestný pusy z tepšte. Mám akáčko. Tak si vem ode mě, ne? Hává mi tam stepšte. Pasere, ty dáváš sračky. Kdo tam hodil ten? Flash. Sorry, no tak běž. Hurně, přikáži. Pasere, pokračujte v cestě. Pokračujte. Tentoj! Kurňa, nic nevěděl. Ty vole, to je to zase moje celkovým časem, ty vole. Tam si zkusit pro ní dojej. Tam kámo, koupě! Hej, tady za sloupem. Hm, to je těžká u sebe zbraň a nedokáže jí poupit. Pak ty vole, debilní se těžká. Pápo, to bylo 6 předmětů. Proč nemůže postavit centrinu? Dobrý, Joši. Barak. Dělej, to je moje telefonní číslo, pryč. Easy. To jsem zandal, já chtěl to zasmoukovat, že jo. Kam ale teďka s tím leháčem, co jsem tam zandal, ty vole.